Hello yo, já jsem Peterino, už je to 5 let, co natáčím na YouTube. A dnes jako special 5 let bude setup to. Už dávno ti 5 let uběhlo, kurva. Kde jsi jako byl? A jen setup tour? Ne, počkejte, já to mám promyšlené, nejsem kokot, že jo? Že? Blesku. Je to kokot. Je to kokot. Kokot. Je to kokot. Kokot! Kokot. Ču, tu jen pošanlu, že dáma. Čuži, co máš vona? Čende... 不想录了，真的头一回这么讨厌 YouTube。 Tak obsahu. Dnes jsem pozval pár youtuberů, aby mi ohodnotili seta. Jako special za 5 let bude na konci videa vyhlášen giveaway o 200 korun. No, víc věcí dozvíte na konci videa, zatím jdeme na seta. Tak jo, Fingy, dneska budeš hodnotit mou židli, mou překrásnou kancelářskou židli. Co ty na to? Vypadá v pohodě, vypadá to, že to má 5 koleček. Samozřejmě se mu může aj posouvat na dolů, což je taky plus. Opěradla tak vypadají, že jako za chvilku spadnou, ale pořád drží, to je důležitý. Toto, že to je hodnotím 11. To bylo hodnocení od Fingyho. Tak jo, Fingy, zkus hádat, jakou cenu to má. Podle mě to je 1982 korun českých. Bohužel, ta židle stála 400 korun. Nevadí. Tak jo, Nelo, mám tady herní sluchátka, který má mikrofon, který umí svítit, a tady je LEDčko, který taky umí svítit, akorát to nemám teďka zapojený. Co na to říkáš, vypadá dobře? Jo, jako mega, ale jako já mám hezčí, ale pokud svítí, tak to mám hezčí. Takhle to vypadá, když to je zapojené, svítí mikrofon, svítí sluchátka tady na boku a dokonce tady svítí i tohleto modré ovládací panel. Je to hodně dobrý, a jestli bych to měl ohodnotit, jako do 10. Tak to dá určitě takových 9 z 10, možná 9,5. Zkus uhodnout tu cenu, tyto sluchátka. No tak já bych dala bych tomu takových 800, 900. Ty jo, jsi blízko, stalo to 700. Jo! Tak jo, ocety si, dneska budeš tady hodnotit můj grafický tablet. 69 10. Kolik si myslíš, že ten tablet stojí? 2000 korun. Ano, vyhráváš 3 lajky. Tak jo, Volty, dneska máš tady možnost mi ohodnotit myšku herní, která je myška. Je to hezky oranžová myška, je to černá myška, černé myšky, já rád. To je Yankee, ne, myška? Ano, to je Yankee myška. Hezký ergonomický grip to má, je to takové přímo na tvou ruku, no, nevím, je to možná celkem malé na tvou ruku. Je to teda hezky čistá myška, nevidím tam ani kus špíny a OK, no, dobré, beru zpět. Dal bych tomu rozhodně odběr. Ano, a like. Ano, přesně. Ano, odběr a like. Je to fakt jako luxusní myška, takže to, ale bude to zase méně než 45 tisíc. Takže bych čekal, že to bude stát tak 650 korun. A opasové trhu, no, opasové. Tato myška stalo 200 korun. Ještě se zakřát. To je s tím natáčeno. Tak jo, Adame, co říkáš na tento hezký sexy notebook? Svítí tady klávesnice, má to tady elektřinu, tady máš zase nějaké USBčka, LANu. Tak jo, co na to říkáš, jak bys to ohodnotil? Dal bych tomu tak 8 z 5. Zkus uhodnout cenu. 25 až 30 tisíc. Ano, 30 tisíc to nějakých má. Jupí. Ano. Tak jo, přicházíme ke konci videa. Takhle na konci bych vám chtěl oznámit, že konečně máme členství. Výhody zde. Určitě výhodné. Že jo, Minky? Cože? K tomu ještě vyhlášujem giveaway o 200 korun na PayPal. Let's go! Aby ses mohl připojit do giveaway, musíš dát like, odběr, napsat do komentářů komentář o tom, jak dlouho mě sledujete. Jak dlouho mě sleduješ, Lamesi? Asi tak skoro rok, možná i díl. A vítěz vyhlásím přes můj Instagram. Na Peterino Senpai! Na konci bych vám chtěl opravdu poděkovat za 5 let podpory. Před nějakou dobou jsem dal anketu na YouTube a na Instagram, jestli furt sledujete mé videa, i když jsem tak strašně neaktivní. A výsledky byly opravdu neuvěřitelné. Strašně vám děkuji za podporu a děkuji vám za povzbuzení, co jste mi psali do komentářů a do zpráv.
Jsem rád, že točím na YouTube a jsem rád, že mám takovou komunitu, že mám vás. Budu se snažit být trochu aktivnější a zároveň kvalitnější. Já vám opravdu děkujem ještě jednou a hello, yo!